Ahoj děti, máme před sebou stranu nadepsanou 5, prázdný čtverec, čtvrté cvičení je to, které vypracujeme. Přečtěte si zadání, prosím. Přečetli jste. Přečti a napiš. Prázdná kolečka, Plná kolečka. Takže budeme číst tyto věty s tím zadáním a kreslit tady nebo psát prázdná plná kolečka, čili tvořit znázornění. Pojďme si to nejdříve trošku nacvičit. Tak tady máme větu, čtyři žaludy a dva oříšky, které znázornění k tomu vybereme. No, je jich tady dost, takže vybereme toto. Čtyři prázdná kolečka a dvě plná kolečka. Jo, je to tak. Tři šišky a tři listy. Tak, jaké znázornění k tomu vybereme? Tady. Tři šišky a tři listy. Tak, kolik věcí můžeme mít dohromady, ale to, to, to nás nyní nezajímá. Tak, podíváme se sem. Pět, a pět šípků a jeden kaštan. Pět a jedna. Výborně, takže ještě jedno. A teďka chvíli počkám, které znázornění vyberete k této téhle větě. Jedna, tohle to vypadá na modřínovou šišku a pět, tohle to jsou smrkové šišky. Tak, které znázornění? Ukažte. Mhm. tady. Jedna a pět. Výborně. Tak a teďka si použijeme tady to druhé interaktivní cvičení a zkusíme to znázornění skládat sami. Tak, pět oříšků a jedna šiška. Čím začneme? Prázdnými kolečky. A kolik jich bude? Ještě? Tři, čtyři, pět a jedna šiška. Tak dál. Tři šípky a dvě šišky. Tak, začínáme vždycky. Prázdnými kolečky a přidáváme plná kolečka. Ještě, tak a raďte mi, co mám vzít. Prázdné, a ještě, ano, ještě, protože jsou tady dva oříšky a dál pokračujeme. Přidáváme plná kolečka. Jeden, dva, tři tři kaštany. Tak, to jsme si natrénovali, no a jdeme to tady vyzkoušet. Pět šípků a jeden kaštan, tak. Jeden, dva, tři, čtyři. Pět šípků znázorněných a přidáváme vždycky plná kolečka, takže šup a už to tam je. Rozumíte? Tak jsme to natrénovali. Vy dodělejte cvičení, přerušte si video a potom si ještě porovnáme řešení. Tak, zhůru do práce. A já to ještě také dodělám. Čtyři žaludy a dva ořechy. Ty vymaluju. Tak, další jedna, ta modřínová šiška a jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, smrková šiška, ty jsou vymalované. A dál, jeden, dva, tři, kaštanové, čili jírovcové listy a k tomu ještě jeden list lipový. Tak, podíváme se na řešení. Tak to trošku takhle posunu. No a máme to stejně. Tady jsou pravidelná, protože to dělal počítač, ale my jsme lidi, takže ta kolečka jsou taková, jaká jsou. Ale výsledek, že máme stejné počty a správné za, eh, znázornění, z toho máme radost.